2. Petrova, 3. kapitola. Zaslíbení příchodu Pána. Toto vám, milovaní, píšu. Již 2. list, ve kterém připomínáním probouzím vaši čistou mysl, abyste pamatovali na slova předpovězená svatými proroky a na příkaz Pána a zachránce předané vašimi apoštoly. Především vězte, že v posledních dnech přijdou s posměchem posměvači, kteří budou žít podle svých vlastních žádostí a budou říkat, kde je to zaslíbení jeho příchodu. Od té doby, co zesnuli otcové, všechno zůstává tak, jak to je od počátku stvoření. Je jim totiž skryté, demoť to chtějí, že nebesa byla od prodávna a země povstala z vody a skrze vodu slovem Božím. Skrze něž také tehdejší svět zahynul, když byl zatopen vodou, a týmž slovem jsou nynější nebesa a země uschovány k ohni a střeženy plodem soudu a záhuby bezbožných lidí. Tato jedna věc, ať vám není skrytá, milovaní, že jeden den je u Pána jako 1000 let a 1000 let jako jeden den. Pán neotálí s naplněním svého zaslíbení, jak si někteří myslí, nýbrž k vám zhovívavy, nechtěje, aby někdo zahynul, ale chce, aby všichni dospělí k pokání. Pánu v den přijde jako zloděj v noci. V něm nebesa s lachotem pomínou, prvky se žálem uvolení a země a její činy budou spáleny. Když se toto všechno takto rozplyne, jací musíte být ve svatém způsobu života a zbožnosti. Vy, kteří očekáváte a urychlujete příchod Božího dne, kvůli němu se nebesa rozplynou v ohni a prvky se žálem rozstaví. Podle jeho zaslíbení očekáváme nová nebesa a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Proto, milovaní, očekáváte-li tyto věci, vynasnažte se, abyste jim byli nalezeni v pokoji, bez poskvrny a bez úhony. A trpělivost našeho Pána považujte za záchranu, jak vám to napsal i náš milovaný bratr Pavel, podle moudrosti, která mu byla dána. A jak to napsal i ve všech dalších listech, v níž o tom mluví, jsou v nich některé těžko srozumitelné věci, které neučení a neupevnění lidé překrucují. Jako i ostatní písma ke své vlastní záhubě.
ale vy milovaní, protože to víte předem, chraňte se, abyste nebyli svedení bludem bez úzných lidí a neodpadli od vlastního pevného základu. Roste v milosti a poznání našeho Pána a zachránce Ježíše Krista. Jemu buď sláva i nyní až do dne věčnosti. Amen.